Ahoj, tady je Tomáš. Doufám, že máte krásný den. Dnešní díl se jmenuje Kdo zničil Alexandrijskou knihovnu a co obsahovala? Alexandr Veliký. V roce 334 před naším letopočtem se Alexandr Veliký vydal dobýt celý známý svět. Protože Alexandra Velikého vzdělával od 13 do 16 let Aristoteles, který ho inspiroval zájmem o filozofii, medicínu a vědecké zkoumání, tak si zřejmě proto na své dobyvačné cesty Alexandr sebou vzal historiky a geografy, aby dokumentovali a šířili zprávu o různých společnostech a kulturách, s nimiž se setkali, když se probojovali z Makedonie a Řecka na západ do Indie na východě. Helenismus. Po jeho předčasné smrti v 33 letech, roku 323 před naším letopočtem, Alexandrova expanze mohla zahájit novou éru starověké historie s názvem Helenismus. Helenismus je výsledkem spinutí řecko-makedonské kultury se společnostmi severní Afriky, Blízkého východu, střední Asie a Indie. Je definována živými uměleckými výrazy, rozšířenými filozofickými obzory a neustálým hledáním nových znalostí. Žádná jiná instituce nezobrazuje ducha helenismu lépe než starověká knihovna v egyptské Alexandrii. Město Alexandrie. Středomořský přístav v severním Egyptě Alexandrie byl založen Alexandrem Velikým kolem roku 330 před naším letopočtem. A stejně jako mnoho dalších měst z jeho říše, dostalo od něj jeho jméno. Město se stalo domovem mohutného majáku na ostrově Faros, jednoho ze sedmi divů starověkého světa. Po smrti Alexandra byla jeho říše rozdělena pod vládu jeho generálů, přičemž Ptolemaios I. Soter převzal Egypt a v roce 320 před naším letopočtem se stal faraonem, který založil dynastii Ptolemajovců. Ten také učinil Alexandrii svým hlavním městem. Dříve to vlastně byla malá rybářská vesnice na deltě Nilu a za vlády ptolemajských vládců Egypta se vyvinula ve velké intelektuální a kulturní centrum. Po Římu bylo město Alexandrie snad největší ze starověkého světa. Založení knihovny. Starověkou alexandrijskou knihovnu vytvořil učenec a řečník Demetrius Spaleon. Byl to aténský politik a zároveň guvernér, který v domácím městě upadl v nemilost a uprchl do Egypta. Tam našel útočiště na královském dvoře faraona Ptolemaia I. Sotera, který vládl v Egyptě mezi lety 323 až 285 před naším letopočtem. Pod dojmem rozsáhlých znalostí a hlubokého učení Demetria mu Ptolemaios přidělil kolem roku 295 před naším letopočtem úkol vytvořit knihovnu. Z historických pramenů je zřejmé, že nebyla jen jedna alexandrijská knihovna. Vlastně šlo o dvě nebo více knihoven, které vznikaly postupně, když už nebylo v hlavní knihovně žádné místo. Demetrius chtěl udělat knihovnu, která by obsahovala kopii každé knihy na světě a ta se pak stane institucí, která bude soupeřit se samotnými Aténami. Chrám Mús. Následně pod záštitou Ptolemaia I. zorganizoval Demetrius stavbu chrámu Mús, v řečtině také muzeum, odkud pochází naše slovo muzeum. Tato struktura byla komplexem svatyně podle vzoru Aristotelova Lycea v Aténách, centra pro intelektuální diskuze. Alexandrijské muzeum bylo studijním místem, které zahrnovalo přednáškové prostory pro filozofy, zahradu, zoologickou zahradu, laboratoř, pozorovatelnu noční oblohy, botanickou zahradu, obytné místnosti a jídelnu. Byla zde také svatyně pro každou z devíti můz a pak i samotná knihovna. Odhaduje se, že v jedné době měla alexandrijská knihovna více než 700 000 dokumentů z Asýrie, Řecka, Perzie, Egypta, Indie a mnoha dalších národů. Chrám Můz měl být první částí komplexu knihovny v Alexandrii a nacházel se v areálu Královského paláce v palácové čtvrti známé jako Bruchion, což v řeckém jazyce byl okres města. Správcem muzea byl kněz, kterého vybral sám Ptolemaios, a sbírku rukopisů měl na starosti i samotný knihovník. Egyptští vládci Ptolemaiovci podporovali pokrok a shromažďování znalostí. Dali stipendia vědcům, filozofům i básníkům,
aby přišli žít do Alexandrie. Výměnou vládci dostávali rady, jak vládnout své obrovské zemi. Obsah knihovny. Knihy ve starověké knihovně v Alexandrii byly psány převážně ve dvou jazycích, řečtině a egyptštině, dnes již zaniklé afroasijském jazyce. Alexandrijská knihovna byla kdysi největší knihovnou ve starověkém světě, obsahující díla nejrůznějších myslitelů a spisovatelů starověku, včetně Homéra, Platóna, Sokrata, Aristotela, Sofokla, Euridipa a mnoha dalších. Jak všichni víme, knihovna byla bohužel zničena při obrovském požáru a většina svitků byla spálena na popel. Předpokládá se, že všechny literární spisy starověkého Řecka byly uloženy zde v knihovně. Egyptské knihy obsahovaly všechny informace z dávnověku o tradicích a historii starověkého Egypta. V tomto bodě bych rád zdůraznil, že spálení konkrétně těchto svitků mohlo být v podstatě i účelové. Z těchto spisů by se zřejmě museli přepsat všechny učebnice dějepisu. Knihy v knihovně byly rozděleny do následujících předmětů. Rétorika, právo, epos, tragédie, komedie, lyrika, historie, medicína, matematika, přírodní vědy a různé. Předpokládá se, že v knihovně bylo umístěno v různých dobách 200 tisíc až zmíněných 700 tisíc knih, rozdělených mezi dvě větve knihovny, ačkoliv není jasné, zda se jedná o množství knih nebo počet svitků papíru. Knihy a svitky byly pro knihovnu získány nákupem v Aténách a na Rhodosu, dvou hlavních knižních trzích ve starověkém Středomoří, nebo pouze prostřednictvím kopírování a prostřednictvím konfiskace. Jedna kategorie získávání knih se nazývá zlodí. Když loď dorazila do přístavu v Alexandrii, vládní úředníci se vydali na palubu a hledali knihy. Přinesli knihy, které našli do knihovny k nahlédnutí. Tyto knihy byly buď okamžitě vráceny, nebo zabaveny a nahrazeny kopií vytvořenou knihovníky. Rozšíření knihovny. Ptolemaios II., který vládl od roku 282 do 246 před naším letopočtem, nechal založit královskou knihovnu, která doplnila chrám Múz, zřízený jeho otcem Ptolemajem I. Za vlády Ptolemaia II. Se myšlenka univerzální knihovny více sformovala, protože za jeho vlády se sbírka v královské knihovně stala tak rozsáhlou, že byla založena druhá knihovna. Tato knihovna se nacházela v okrsku chrámu Serapis, okres Rhakotis, v jeho východní části města Alexandrie. Během knihovnictví řeckého spisovatele Kalimacha z Kyrény tato knihovna obsahovala 42 800 svitků, z nichž všechny byly kopiemi těch v hlavní knihovně. Kalimachus zde sestavil Pinakes, komplexní katalog veškeré řecké literatury. Jeden příběh říká, že hlad Ptolemája III. Po znalostech byl tak veliký, že rozhodl, aby všechny lodě kotvící v přístavu odevzdali své rukopisy úřadům. Kopie byly poté vyrobeny oficiálními zákonníky a doručeny původním majitelům zpět, přičemž originály byly uloženy v knihovně. Profesionální personál. Učenci pracující v Alexandrijském muzeu použili knihovnu k vytvoření kategorizace dějin starověkého Egypta na 30 dynastií, což se používá dodnes, když studujeme starověkou historii. Byl zde také první překlad hebrejské Bible, známý jako Septuaginta. Ta dodnes zůstává zásadním textem v biblických studiích. Učenci pracující v knihovně byli placeni faraonem, měli zdarma jídlo, ubytování a služebníky, takže se mohli soustředit pouze na výzkum. V muzeu bylo ubytováno více než 100 vědců, jejichž úkolem bylo provádět vědecký výzkum, přednášet, publikovat, překládat, kopírovat a sbírat nejen originální rukopisy řeckých autorů, údajně včetně soukromé sbírky samotného Aristotela, ale překlad děl z Egypta, Asýrie, Perzie, stejně jako buddhistické texty a hebrejská písma. Alexandrijská knihovna toužila udržet si pozici největšího zdroje znalostí. Finančně podporovaní ptolemajskými vládci, knihovníci shromáždili každou dostupnou knihu. Kupovali a přepisovali knihy. Říkalo se, že knihy byly přepisovány s takovou přesností, že nebylo možné si všimnout, zda vracejí originály nebo kopie.
vypálení knihovny. Neslavné zničení Alexandrijské knihovny ohněm s následnou ztrátou nejkomplexnější sbírky starověké literatury, jaká kdy byla sestavena, je postalekým bodem vášnivých debat. Co se přesně stalo s tímto úžasným archivem dávných znalostí a kdo byl zodpovědný za jeho zničení? Hlavním podezřelým za zničení Alexandrijské knihovny je Julius Caesar. Když Julius Caesar zasáhl do občanské války mezi Kleopatrou a Ptolemajem VIII. Během Caesarovy okupace města Alexandrie v roce 48 před naším letopočtem se octl v královském paláci obklopen egyptskou flotilou v přístavu. Caesar pak nechal zapálit tyto lodě v přístavu. Předpokládá se, že tento oheň se rozšířil do knihovny a zcela ji zničil. Původní Alexandrijská knihovna byla totiž umístěna v královském paláci v Alexandrii poblíž přístavu. Ostatně toto není domněnka, protože sám Caesar napsal o jeho příkazu založení požáru v přístavu, ale opomněl se jaksi zmínit o vypálení knihovny. Takové opomenutí je ovšem samozřejmé, protože při psaní vlastní historie neměl ve zvyku uvádět nelichotivá fakta. Jak vždy říkám, historii píší vítězové a tohle je klasický případ, kdy vítěz napíše jen to, co se mu hodí. Je také dost pravděpodobné, že i když muzeum bylo zničeno s hlavní knihovnou, podlehlá dceřiná knihovna v Serapisově chrámu pokračovala dál. Zdá se, že mnoho spisovatelů přirovnává Alexandrijskou knihovnu k Serapisově knihovně, ačkoliv technicky byly ve dvou různých částech města. Po Caesarově smrti se obecně věřilo, že to byl on, kdo zničil knihovnu. Římský filozof a dramatik Seneca, citovaný z Livio Historia Říma, napsané v letech 63 před naším letopočtem, až 14 našeho letopočtu, říká, že při požáru, který založil Caesar, bylo zničeno 40 000 svitků. Řecký historik Plutarch, který zemřel 120 našeho letopočtu, uvádí, že požár zničil velkou knihovnu a římský historik Dio Cassius uvádí sklady rukopisů, které byly zničeny během požáru. Než budeme pokračovat dál, chtěl bych poděkovat všem jmenovaným, kteří mě finančně podporují, ale také těm, kteří občas jednorázově přispějí jakoukoliv částkou. Díky této podpoře mám více času na tvorbu videí, jako je to dnešní. Pokud se připojíte ke členům tohoto kanálu, tak na vás nyní čeká už 10 exkluzivních videí navíc a další bonusy. Křesťanský papež Theophilus byl patriarcha Alexandrie od roku 385 do roku 412 našeho letopočtu. V roce 391 našeho letopočtu v rámci svého pokusu o vymazání pohanství stál Theophilus pravděpodobně za zničením další části Alexandrijské knihovny. Historické popisy událostí totiž říkají, že zničení chrámu bylo provedeno za Theophila z Alexandrie. Předpokládá se, že v této době byla také srovnána se zemí dceřiná knihovna muzea, která se nachází v blízkosti chrámu, a královská knihovna. Poté byl na místě chrámu postaven křesťanský kostel. Odhaduje se, že chrám Serapis pojal asi 10% celkového počtu spisů Alexandrijské knihovny. Ačkoliv je pravděpodobné, že rukopisy z knihovny Serapeum mohly být během této čistky zničeny, neexistuje žádný důkaz, že královská knihovna na konci 4. století stále existovala. Žádné starověké prameny v tuto chvíli nezmiňují zničení jakékoliv knihovny. Posledním navrhovaným pachatelem zničení zbytků spisovny Alexandrijské knihovny je kalif Omar. V roce 640 našeho letopočtu Arabové pod velením generála Amrou Abin el-As zajali Alexandrii po dlouhém obléhání. Podle příběhu dobyvatelé Arabů slyšeli o nádherné knihovně, která obsahovala veškeré znalosti světa a toužili ji vidět. Ale kalif, kterého tato obrovská sbírka učení nepohnula, zjevně uvedl, že buď budou v rozporu s Koránem a v takovém případě budou zničeny, nebo s ním budou souhlasit, takže budou nadbytečné. Podle historických dokumentů byly rukopisy poté shromážděny a použity jako palivo pro 4000 lázní ve městě. Ve skutečnosti tam prý bylo tolik svitků, že udržovali alexandrijské lázně 6 měsíců vyhřívané. Kdo tedy vypálil Alexandrijskou knihovnu? Pokus o identifikaci jediného viníka, který zničil velkou knihovnu a všechny její knihy a svitky, je nelehký a téměř marný úkol. Bohužel většina spisovatelů od Plutarcha, který obviňoval Cezara, přes Edvarda Gibonce, zapřísáhlého ateistu, který velmi rád obviňoval křesťany a obviňoval hlavně Teofila,
až po biskupa Gregoryho, který byl zvláště protimuslimský, který obvinil Omara. Každý z nich měl takzvanou sekeru k broušení a v důsledku toho mohou být jejich popisy událostí považovány za předpojaté. Pravda však je, že všichni výše zmínění takzvaní dobyvatelé měli svůj díl na zničení některé části knihovny. Alexandrie byla často nestálým městem, zejména v římské době, o čem svědčilo i Cezarovo spálení lodí v roce 48 před naším letopočtem. Poté krvavý tyran a císař Caracalla rozpoutal roku 215 našeho letopočtu v Alexandrii rozsáhlé krveproliky. Během něhož vojáci několik dní plenili a drancovali město. Podle historika Cassia Diona bylo zmasakrováno kolem 20 tisíc lidí. Mimochodem, Caracalla byl zavražděn, když mu bylo 29 let. Zřejmě boží mlýny. Pak také v násilném boji mezi okupačními silami královny Zenobie z Palmíry a římským císařem Aureliem v letech 270 až 271 našeho letopočtu Aurelian nakonec město získal zpět pro Řím, ale ne dříve, než bylo zničeno mnoho částí Alexandrie. Čtvrť Bruchion, ve které byl palác a knihovna, byla tehdy zřejmě přeměněna na ruiny. V roce 298 našeho letopočtu císař Diokletián obléhal a zapálil město, což mohlo také zasáhnout i knihovny. Diokletián je z historie znám tím, že nechal bezbrané křesťany v Koloseu předazovat lvům, a to včetně žen i dětí. Každý z těchto útoků tzv. Dobyvatelů mohl znamenat zánik knihovny. Kromě pošetilosti těchto lidí, pro které neměl život obyčejných lidí žádnou cenu, se k ničení přidala i příroda s tsunami a četnými zemětřeseními. Tři velmi silná zemětřesení dokonce úplně zničily slavný alexandrijský maják. Taková opakovaná destrukce se šířila po několik staletí. Spolu se zanedbáváním obsahu knihovny, jak se měnily názory, příslušnost lidí a náboženský fanatismus. To ve výsledku přispělo ke katastrofě, která ukončila starověkou knihovnu v Alexandrii. Byla postupná a probíhala po dobu 400 nebo 500 let. Musíme vzít ještě v úvahu, že sbírka v alexandrijské knihovně mohla během času ubývat a naopak přibývat, protože některé dokumenty byly zničeny a jiné přidány. Například císař Mark Antony měl dát Kleopatře více než 200 000 svitků pro knihovnu, což bylo dlouho poté, co byl Julius Caesar obviněn z jejího vypálení. Takže v souhrnu nelze asi označit jednoho konkrétního viníka stojícího za touto tragédií, ale velmi, velmi smutné je, že tolik starověké historie, literatury a učení bylo navždy ztraceno. A znovu musím zdůraznit, že nepochybuji, že tyto svitky by přepsaly nám známé a podsouvané dějiny lidstva. Obsah knih. Na začátku jsem uvedl stručný výpis známých osobností, jejichž díla byla součástí knihovny. Avšak byli zde i jiní spisovatelé, geologové, zeměpisci, historici a různí pozorovatelé, kteří zde byli také. Co všechno mohla alexandrijská knihovna obsahovat? Ano, to je dobrá otázka. Můžeme pouze spekulovat. Mnoho lidí je přesvědčeno, že byla zničena kvůli tomu, co obsahovala. Jak jsem již říkal, byly zde celé spisy z hluboké historie Egypta, které obsahovaly zřejmě popis původních obyvatel Egypta od stavby Sfingy přes popis staveb pyramid. S největší pravděpodobností zde byly spisy týkající se Atlantidy a osud přeživších obyvatel, kteří měli kolonizovat Egypt a stojí za jeho zrodem. A pokud existovaly kontinenty Lemurie a Mu, pak zde byly o nich pravděpodobně popsány informace z historie. Kdo ví? Zajímavosti. Euklid, otec geometrie, také studoval na alexandrijské knihovně. Byl jedním z nejvýznamnějších matematiků vůbec. Jeho kniha Elementy je pojednání o geometrii, které využívá logické kroky axiomů a věk k vytvoření důkazů o rovinné geometrii. Učitelé stále učí jeho geometrii. Slovo muzeum je odvozeno od řeckého muzeum, což znamená domov můz. Archimedes osobně navštívil alexandrijskou knihovnu. Ten je známý svým Archimedovým zákonem, tedy zákonem statiky, který jsme se všichni během školních let museli naučit. Říká se, že Archimedes si tehdy všiml potřeby blízkých farmářů dodávat vodu z Nilu na vyšší plošiny. Vyřešil problém vynalezením Archimedova šroubu. Tento vynález se používá dodnes.
Legenda říká, že Ptolemaios III. Požádal Ateňany, aby mu půjčili originální rukopisy Sofokla, Aeschylose a Euripida. Ateňané požadovali jako záruku vrácení svitků půl tuny zlata. Knihovníci v Alexandrii pak skopírovali tyto rukopisy, ponechali si originály a vrátili kopie Ateňanům. A ty nic nepoznali, pak jim řekli, že si zlato mohou nechat. Archimédův přítel Eratosthenes byl vedoucím alexandrijské knihovny. Stejně jako Archimédes byl i Eratosthenes považován za génia. Eratosthenes byl považován za otce zeměpisu, protože přesně vypočítal obvod země a vzdálenost mezi zemí a sluncem. To vše v roce 240 před naším letopočtem. Eratosthenes vypočítal obvod planety Země na 39 670 km, což je téměř přesná vzdálenost, která je skutečná 40 075 km. Předpovídal také přestupný rok 366 dní a začal používat paralely a meridiány. Kromě toho vynalezl matematickou metodu pro hledání prvočísel. Eratosthenes měl přístup k obrovským znalostem uloženým v Alexandrijské knihovně, které mu pomohly v jeho výzkumu. Jen vezměte v úvahu, když mohl Eratosthenes z těchto svitků dojít k takovým znalostem, jak moc se lidstvo propadlo ve vědění při zničení knihovny. Zničení Alexandrijské knihovny znamenalo obrovskou ztrátu znalostí a výrazně zpomalilo postup lidstva. Neumím si představit, co v těchto záhadných svitkách mohlo být, protože vypočítat obvod země, aniž byste věděli, že je kulatá, anebo že existují i jiné kontinenty jako Amerika, to je paráda. Knihovníci například věděli, že slunce je středem naší soustavy a ne planeta země. Věděli, že země je kulatá. Trvalo dalších tisíc let a geniové jako Galileo a odvážní průzkumníci jako Kolumbus a Magellan znovu objevili pravdu. Do té doby se tvrdilo, že země je placatá. Představte si, v jaké fázi technologického a vědeckého vývoje by se právě teď naše společnost nacházela. Zničení Alexandrijské knihovny dodnes symbolizuje ztrátu znalosti z politických nebo náboženských důvodů. Popírání existence knihovny. Po tom všem, co jste nyní slyšeli, jistě chápete, že není pochyb o pravdě. Přesto se i dnes najdou tzv. Vědci a bratelé, kteří tvrdí, že Alexandrijská knihovna je mýtus a není to pravda. Důvod je prý, že nebyly nalezeny základy po zničeném objektu. Mezi námi ono se těžko hledá uprostřed metropole současné Alexandrie, když každý ví, že v místě popisu původní knihovny je dnes nová zástavba. Další články, na které jsem narazil, mě doslova zvedly ze židle a lituji, že diskuze již byly uzavřené, protože bych byl naprosto sprostý. V jednom článku se dokonce psalo, že ať v knihovně bylo cokoliv, byly to nepodstatné knihy a nebylo v nich nic důležitého. Samozřejmě rozhodnutí nechám na vás, zda souhlasíte s tím, co jste slyšeli, nebo s tímto tvrzením. Mimochodem ruiny Serapisova chrámu se ale našly. Zde je můžete vidět na obrázku. Závěr. Je jasné, že ne všechny svitky byly zničeny při požáru. Některé kopie byly v době katastrofy již na jiných místech po světě a dodnes se z nich čerpá ve školách. Zároveň bohužel některé originály budou i v soukromých sbírkách bohatých lidí nebo uzavřeny v trezorech muzeí, z různých převážně však politických důvodů. Moc bych si přál, že snad jednoho dne budou v poušti Egypta nebo tajné kryptě objeveny svitky, které byly kdysi součástí velké knihovny. Mnoho archeologů se domnívá, že budovy, které kdysi tvořily legendární sídlo učení ve starověké Alexandrii, by mohly být pohřbeny pod moderní metropolí a jejich základy mohly zůstat ještě relativně neporušené a přežít někde v severovýchodní části města. Podaří se nám někdy uzavřít osud Alexandrijské knihovny? Dozvíme se konečně, co se stalo? Možná ne, ale pod městem nebo na dně zálivu stále mohou existovat stopy. Mramorová socha, potenciálně zobrazující Alexandra, byla nalezena hluboko pod veřejnou zahradou v roce 2009. Jednoho dne možná bude vybudován systém metra nebo podzemní parkoviště, které odhalí starobylé město pod ním. V každém případě můžeme stále vzdávat poctu největší knihovně starověkého světa tím, že zajistíme, aby lidstvo už nikdy neutrpělo tak masivní ztrátu znalostí. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak mu prosím dejte like, protože YouTube algoritmus to potřebuje k tomu, aby tento kanál se mohl dál rozšiřovat.
Napište do komentáře, co si myslíte o tom, kdo nebo co mohlo způsobit zánik Alexandrijské knihovny a co třeba mohla ještě obsahovat. Budu samozřejmě rád si to přečtu. A já se budu samozřejmě těšit, že se spolu uvidíme u dalšího pokračování. Mějte se zatím hezky.